Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u oltáře. A v tomto pořadě se podíváme pomocí karet jak nahoře, tak dole. Karty jsou k dostání na The Game Crafter. A na to, jaký je léčivý rozměr té karty, co se dá teď rozvířit, s čím se dá pracovat. Tak, aby se nám v současné chvíli ulevilo. Ať řešíme, co řešíme. Nechodí mi tam žádná konkrétní oblast. Ale když rozšířím svůj úhel pohledu na to, co se mi děje, co dám do procesu léčení. Tak. Výborně, to byla rychlost. Porada. Princip nahoře zní závojnatka v krevním řečišti. Závojnatka v krevním řečišti na této kartě představuje něco, co je skryté našemu zraku, obvykle nemoc, nějakou diagnózu, kterou bychom potřebovali slyšet, aby se nám ulevilo. No, já teď pod tou kartou mám praktickou zkušenost, kdy konečně vím, proč mě bolí záda. Jo, mám spondylolýzu páteře. Bylo potřeba udělat rentgen, byla potřeba diagnóza. A možná vy potřebujete diagnózu něčeho taky. A pozor, říkal jsem, že se to netýká jedné oblasti, tedy třeba oblasti zdraví, ale může to být třeba nemoc, ku příkladu, jsem jako zástupce a nějakého problému ve vaší firmě, kterou řídíte. Tady byste potřebovali udělat audit, abyste něco objevili. Takže zkuste se podívat na tu oblast, kterou řešíte tím způsobem, že je potřeba teď něco vydiagnostikovat. Je potřeba teď na něco kouknout, něco zjistit. A nejde to jinak, než skrz tu diagnózu. A je to princip nahoře, tedy něco, o čem možná uvažujete, protože vám to už začíná chodit, ale ještě to z nějakého důvodu odkládáte. Proč? A princip dole máme hořekování. Protože ta fáze hořekování v našem životě je taky důležitá. Pomáhá nám zbavit se nějakých vnitřních frustrací. Pomáhá nám chvíli nehledat řešení. Dává nám to právo vlastně na chvíli si stěžovat. Takže, když budu mít cukrárnu, chodí mi, a ta cukrárna nebude dost vydělávat, tak budu moct směle půl roku hořekovat nad tím, jak lidi nechodí do té cukrárny. To je hrozný, dneska nikdo do té cukrárny nechodí. Tady mi uschly zase nějaký indiánky a nějaký kremrolé, celý to voschlo, musím to vyhodit. Hořekování. Potřebuju tu fázi toho hořekování. Já bych vám mohl povídat s těmi zády, jak dlouho jsem hořekoval. Neznamená to, že člověk by se vzdával hledání řešení, ale možná nenachází to správné místo, kde by se mohl poradit, nebo mu nechodí vlastně, kde by se měl přesně zeptat. Jo, ku příkladu, já jsem hořekoval, protože mě bolela noha a posílali mě na ortopedii. A nakonec se ukázalo, že to s ortopedií nemá co společného, že to je prostě odzad. Takže i ten, kdo spravuje svoji cukrárnu, možná potřebuje teď vhled od daňový účetní, anebo od někoho, kdo se zaobírá turismem v daném místě. Možná by mu ten někdo pověděl, že zrovna právě teď se někde něco koná a je to dočasné, nebo nám poví, že by potřebovalo tadyhle mít na silnici nějaký poutač. Potřebujeme vhled zvnějšku.
Jsme v tom moc zaujatí, moc jsme v tom chycení. Tak, protlačit se do přízně je tady jako taková syntéza. Je to to, co vznikne, když připustíme to, že potřebujeme tu diagnózu a když připustíme, že hořekování už bylo dost. Je vidět, že ne všechno půjde samo. Že bude potřeba teď hledat. Takže já bych mohl sedět u počítače a dělat, že mě záda nebolí, ku příkladu. A nebo bych tam mohl teda sedět u toho počítače a začít hledat, kdo všechno by mi mohl pomoct. Takže jaký všichni fyzioterapeuti jsou v okolí, kdo v okolí dělá Dornovu metodu, kdo masíruje, kdo. Takže bych si udělal nějakou analýzu a pak bych se začal tím vhodným směrem ubírat, objednávat, protlačit se do přízně. Protlačit se do přízně mi teď chodí, že není v negativním nádechu, že to znamená to, co já nutně potřebuji udělat. Že to je zase jenom nějaký symbol té mé situaci. Potřebuju se poradit s tím nejlepším účetním, který ho znám. Potřebuju, nebo neznám. Potřebuju si od někoho nechat pomoct. Ve smyslu, můj kamarád zná toho a toho, tak ho požádám, aby se za mě přimluvil. Je to vlastně o tom, že se nemám vzdávat. Že mám využít v tuhle tu chvíli svých konexí. A teď to není nic špatného, prostě moje kamarádka zná tohohle člověka, který by mi mohl pomoct. Tak se zeptám kamarádky, jestli by pro mě mohla udělat tuhle laskavost. A buď mě odmítne, anebo řekne jasně. No a jako výsledek tady je porada. Což znamená, že to ještě není úplně to optimální, co bychom teď chtěli určitě slyšet, aby se nám ulevilo, je to další krok. Já vlastně jdu k tomu zdroji informací nebo schopností a nejdu to na toho člověka hodit, to, co řeším. Jdu se s ním poradit, jak bych měl postupovat. Je to, a teď to zase vztahnu ke svým oblíbeným zádům, je to jako, kdybych šel na tu Dornovu metodu a počítal s tím, že mě tam ty záda spraví a domů půjdu opravený. Přičemž přirozeně víme, že tam je potřeba nějaké cvičení, pravidelnost a že tam je nějaký díl práce. Takže vlastně já tam nejdu s tím přehodit tu odpovědnost, já tam jdu poslechnout si, co mi poradí, abych s tím mohl nějak naložit, jo? Abych s tím mohl nějak pracovat dál. Takže ta karta vlastně ukazuje, že to nejléčivější v tom všem je převzetí odpovědnosti sama za sebe, za svoji situaci, ve smyslu určité vytrvalosti. Bude to chtít nějaký čas, než se ta moje situace zlepší. A já tomu ten čas věnuji. Já tomu ten čas dám. Jo, asi budu muset někde jinde z něčeho ukrojit. Ale otázka je, co je pro mě důležité. No, anebo si můžu teda ještě hořekovat nějakou dobu. A ještě mi chodí sdílet jednu věc. To přílišné hořekování nemusí být vědomé. Ono se může jenom dít. Najednou si uvědomíte, že hořekujete. Najednou si uvědomíte, že už jenom tím, že o tom mluvíte, vlastně hořekujete. Jo, já tu kvalitu jsem teď pozoroval u sebe. Kdykoliv jsem chtěl říct nebo řek, bolí mě záda, nemůžu, tak jsem se zastavil. Protože už to bylo jako, že si stěžuju. Takže jsem se znovu naladil na celou situaci,
Jako kdyby mě záda nebolely. A třeba výsledná odpověď byla, nemám čas. A ne, bolí mě záda. A že tím hořekováním dokážeme pak všechno jako zamáznout. Že to je potom ten hlavní a ústřední motiv. Tak takhle. No a ještě mi chodí, že kdo jo si chce hořekovat, tak nezapomeňte, že na mém YouTube kanále je meditace Mladý starý, kde vědomě projdete hořekováním. Trvá hodinku, je řízená, tak si jen vyhledejte Mladý starý u Radžníše na kanálu a můžete hořekovat celou hodinu. Ono vám to pomůže. Jo, a třeba se vám nějaké věci ještě vyjasní. Takže takový malý domácí úkol nakonec. No já se budu těšit příště. Pa, pa. Thank you.